Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u dalšího videa. Tentokrát zabrousíme tak trošku do mé replayové historie. Mám v počítači opravdu nějaký starý replay. Tohle třeba není úplně nejstarší, ale mám třeba i rok starý replay, který určitě někdy vytáhnu na okomentování. A dneska to je bitva s Chiri. Toto bitva s Chiri, někdy mám prostě období, kdy mám všechny desítky, nemám co hrát, nemám co stovku, a tak si prostě za kredity, kterých mám vždycky přehršel, nakoupím nějaký tanky zpátky. A zrovna v tohle období jsem si koupil Chiri, že se s tím OP zásobníkem chvilku budu drandit. Nacházíme se na mapě Pouštní písky v osmičkovém matchmakingu a hrajeme teda Chiri, tier 7, japonský. Rád bych řekl střední tank, ale je to prostě střední autobus. A ten tank mám rád z jednoduchého důvodu. Jak asi víte, já mám rád zásobníky. A tady jsou fakt ty textury úplně nejlíp udělan třeba. Mám rád zásobníky a tenhle stroj je definice zásobníku. Máte jednu sekundu mezi ránama a zásobník nabíte 10 sekund. S alfou 160, takže máte 480 damage v zásobníku, který vysypete během 2 sekund. Což je docela fakt brutální. 10 stupňů deprese, jste pohybliví a vlastně vaše jediné nevýhody jsou slabší penetrace, obrovská silueta a naprosto nulový pancíř. Tak, mezi tím, co jsem tady vykládal, jo, teďka jsem dal, to nevím, jestli ještě byly přidělan goldy, asi už jo. Jo, to už bylo přidělan dávno. Podařilo se mi s goldem probít je strojku. Vidíte, že je tam těch goldů vozím hodně, ten stroj má snad přes 100 nábojů nebo něco takového, takže to úplně stačí. Ale když vidíte tady padestovka, což je taky autoloader, taky na 3 rány, ale osmičkový heavyweight, a když si vás nevšímá, tak vy mu dokážete opravdu nepříjemně, velmi nepříjemně zatopit. Vidíte 542 na zásobník. Když máte štěstí, tak to dokáže opravdu být fakt úplně nechutný, když vyšli Japonci, tak byl ještě starý matchmaking a potkávali jste pětky a vy jste prostě byli schopni štuga vypnout na zásobník. To byly fakt časy. Každopádně už má 2 kily, je to 4, je to dokonce 5v3. No a nyní si tady dojedu pro tu jestrojku, podařilo se mi do ní probít všechny 3 rány. Jak Panther tam udělal jolo, umřel, ale jelikož ta jestrojka teďka nabíjí, tak já jsem schopen k ní přijet a vysypat do ní zásobník. Potřeboval jsem probít všechny 3 rány, probil jsem jim jenom jednu. Tady jsem dostal svou první ránu v této bitvě. No a jelikož tento stroj, ten zásobník měl být fakt hodně krátkou dobu, tak se mi podařilo teďka už goldem a tu jestrojku udolat. Tenhle stroj má na výběr taky z alternativního díla, je to jednoránka, která má podobný rate of fire jako má Comet, to znamená nějakých 16 ran za minutu, 16-17 ran za minutu, něco takového. A to na tomhle stroji nedoporučuju, protože tam právě tohleto dílo má tam ten potenciál. Mezi tím, co si tady vykládám, tak už mám 3 killy a zůstal jsem 1v2. Proti Jachpantrovi, který měl 600 HPček, a proti derpovému sučku, který má derpa, který má 500 HPek. No co teď, jelikož tento zásobník nabíjí fakt brutálně rychle, tak jsem se mohl ještě nechat trefit od toho Jachpantra, zabít ho a nyní musím ujet. To sučko je pohyblivý, nicméně já jsem pohyblivější a potřebuju prostě nějakým způsobem ujet. Ideálně se dostat na tu poušť, abych si mohl to SUčko nějakým způsobem outspotnout, to znamená, abych ho spotnul a on mě. Ne, on mě ne, to je tu důležitý, abych já jeho a on mě ne. A mohl ho zabít. Zůstal jsem tady na těch kolích, dělám tady trošku chybu, že kácím ty stromy, ale no to nějak asi nic by to nezměnilo. Tady jsem se spotl a neskutečně šťastná rána, že jsem tady to SUčko trefil. A tím, že jsem ho trefil, tak ho mám teďka na zásobník. To znamená, že pokud ho potkám, tak ho za 2 sekundy zabiju. Samozřejmě za předpokladu, pokud trefím a penetruju všechny rány. No a co teď? Tuto bitvu opravdu nechci prohrát, protože mám pocit, že jsem si v ní docela pěkně nastřílel. A proto jedu přes tu poušť a snažím se to SUčko zmást nějakým způsobem. Já jsem vlastně tady na tom midu jsem nakouknul, nic se nerozsvítilo až po chvilce, no a ale to sučko mě spotlo, takže já nyní co udělám je, že naznačím, že jedu na ty koleje, jakoby na červenou bázi, spotl jsem se, protože ten stroj vážně nemá kamo bonus. Pořád svítím a on mě tím pádem vidí a tím pádem viděl, že jedu na červenou bázi. Jakmile on zhasnul, tak já z mechaniky spotování vím, že já jsem taky zhasnul, takže on už dál neuvidí, že se otáčím.
Takže on, podle mých předpokladů, bude koukat tam, kam mě viděl jet. Ale já se otočím a překvapím ho do boku. Zajel jsem se sem ještě za tu dunu, abych měl co největší krytí, protože už jsem od něj taky na ránu. A on mě ani nespotl. A já jsem se ho zabil. Takže i takhle se dají řešit late gameové hry s Chiri. Bohužel tady mám takovou tu tabulku, každopádně bylo to s Kubou v četě. 4153 damage, 1400 base expu, 5 killů. Byla to taková bitva, že jsem ani nečekal, že budu mít takový damage a byla i docela rychlá, měla jenom nějakých 5 minut. Moje efektivita střelby 39, 35, 29, 10 ran neproměnilo. To není úplně vončo, ale díky tomu zásobníku si to můžu dovolit. Najezdil jsem přes 2 km díky tomu, že jsem tam drandil. Spotnul jsem, vlastně nic jsem nespotl, takže žádný spotting damage a nic. A jo, to by byla tahle ta bitva s Chiri. Fakt ten stroj doporučuju, pokud třeba si tu linii chcete vyjezdit, tak určitě tento stroj se vyplatí hrát, protože s ním sranda, fakt se s ním dají zahrát brutální bitvy. Tak jo, já vám děkuji za sledování tohoto videa, pokud se vám video líbilo, můžete ho ohodnotit lajkem, taky můžete odebírat můj kanál, aby vám nevnikla další videa z mé tvorby. A to konkrétně pomalu se blíží recenze na VZ 120 a 121, to znamená poslední dva tanky čínské linie, 9, 10, takže určitě sledujte. Já vám ještě jednou děkuji za sledování a budu se vás těšit někdy u nějakého dalšího videa. Zatím se mějte moc hezky a ahoj.